Volby 2025. Dobrý den. Vítejte na Rádiu Praha u debaty před volbami do Poslanecké sněmovny, volební kraj, hlavní město Praha. O složení hostů v debatě rozhodl los, který proběhl pod dozorem notáře. Do dnešní debaty přijali pozvání Milan Urban, číslo 2, hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie. Dobrý den. Krásný dobrý den, děkuji za pozvání a přeji příjemný poslech posluchačům. Jiří Fábera, číslo 1, strana Voluntia. Dobrý den. Vítejte. Libor Maleček, číslo 1, hnutí občanů a podnikatelů HOP Hydra. Také posluchačům dobrý den a děkuji za pozvání. Dobrý den. A Mikuláš Peksa, číslo 1, strana Volt Česko. Dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. Do této diskuze byl pozván i Petr Cibulka, číslo 1, strana Volte, pravý blok www.cibulka.net. Petr Cibulka toto pozvání nevyužil. Pánové, úvodní otázka. Řekněte, jaký máte vztah k tomu místu, ve kterém kandidujete, tedy k Praze? Otázka i na Libora Malečka z hnutí občanů a podnikatelů HOP Hydra. Co vy a Praha? No, já jsem sice Jihočech, ale v Praze jsem prakticky 30 let. Praha, dá se říct, že mi přirostla k srdci díky fenoménu, který vlastně má přesně architektura a tak dále. A podílel jsem se taky mnoho let na různé výstavbě v centru města, jako hlavního města Prahy. A myslím si, že i tohle mě vlastně dostalo, já bych řekl životně tam, kam mě to dostalo, že mě to postavilo ve svý podstatě na tu startovní čáru člověka, který vlastně chce žít v této vlasti, a uvědomil jsem si, že není důležitá jenom Praha, ale celá Česká republika. Děkuji za vaši odpověď. Měl by se stát podílet na financování velkých staveb, které neslouží jenom Pražanům, jako je třeba Metro D nebo Vltavská filharmonie? Otázka stejná na Libora Malečka z hnutí občanů a podnikatelů HOP Hydra. Já si myslím, že základem vlastně našeho hnutí je změna, reorganizace celého systému řízení státu a samozřejmě také rozpočtové politiky. V zásadě, byť jsem kandidátem za Prahu, tak nesouhlasím s tím, aby stát vlastně ve své podstatě zjednodušeně sypal peníze do velkých projektů, do té betonové lobby. Mizí se ty peníze tak, že se utratí spousta peněz taky za projekty. Není to ve své podstatě nikde pak ani vidět. Jsou to miliardy a ty miliardy prostě pak chybí opravdu i v té kvalitě. Takže když postavíme dálnice, silnice, obchvaty, tak vidíme, že po pár letech se všechno znovu opravuje. Takže já sám jsem zažil teď silnici, která se stavila před 8 lety a je v katastrofálním stavu. Za 8 let dá se říct, a není nějak jako vytížená ještě ta komunikace, takže stálo to asi 150 milionů. Takže byla to jenom taková silnička vodní katníkam tedy, ale... Takže také ne. Nejsem určitě pro, aby prostě Prahu podporoval jakoby stát. Praha si myslím, že je vůbec fenoménem v tom, že si může vydělat ty peníze z příjmu, z daní a tak dále. Vemte si, jaký je tady daňový zatížení, nebo kolik tady jsou z příjmu, z nájmu a podobně. Takže zase na druhou stranu to nemají zase ty malý města nebo vesnice a měly by se vlastně tyhle peníze projevit taky ve vyšším výběru těch daní a pak vlastně, jakoby řekněme, spotřebovat to do té infrastruktury. Měla by Praha stavět víc nájemních bytů? Pan Libor Maleček. Já si myslím, že v rámci programu našeho hnutí je všechno jinak. My dokonce rušíme úřady a tak dále, čímž vzniká Český fond, 3D Český fond, do kterého ten majetek je postupně vkládán. Za 4 roky vlastně tady má skončit přibližně 1 milion úředníků. Má se vlastně ten systém digitalizovat. Podle vašeho plánu, ano. Podle našeho plánu. Což si myslím, že je daleko zajímavější. Souhlasím tady s kolegou vedle. No ne, a jak by to vyřešilo problém s tím, že nejsou na trhu nájemní byty v Praze? My vlastně díky těm uvolněným nemovitostem získáváme až 500 až 800 tisíc bytů, což je hodně zajímavý.
Nemusíme tedy stavět, nemusíme zabírat další území, další, řekněme, ornou půdu. A promiňte, pochopila jsem to teď správně, že díky této vaší metodě nebo tomu nápadu se uvolní 500 až 800 tisíc bytů v Praze? Ne, jenom v Praze. Jo, vy mluvíte o celé. Já jsem se tedy ptala na Prahu. Myslím si, že potom máme Prahu. Můžeme říkat v Praze 100-150 tisíc bytů, protože těch institucí je nejvíc v Praze, který taky samozřejmě rušíme. A je zajímavý potom seznámit se s tím programem. Není to žádná revoluce. My tomu říkáme vlastně, že je to evoluce jako v rámci demokracie. Že vlastně jdeme tam... To, že zrušíte 1000 úředníků, není revoluce? Ne, to je evoluce. Já si myslím, že díky technologiím, o kterých tady určitě všichni budeme rádi mluvit, že mají pomoct občanům, tak díky těm technologiím si to můžeme dovolit. Představte si, od éry Masaryka se tady táhne žebřiňák politický a zemědělec už je tady s John Deerem, který prostě jezdí prostě v klimatizovaném traktoru, který je naváděný GPS-kou a zkuste přijít a dát mu ten žebřiňák, aby s ním tedy vyjel na pole. Tak asi o vás přelomí rábě, vyžene vás. A my tady politicky máme ten žebřiňák, jako my jsme jako v rámci technologií nic nezměnili. Tady se říká o digitalizaci. Jaká digitalizace? Utratili se miliardy za třeba systémy sociální, nefungují. A vraťme se tady k těm nájemním bytům, takže rozumím vaší metodě, ano. Takže ty byty zajedno by byly. Tak pak jste se ptala na další otázku a to je, kde na to vemou ty lidi, aby si to mohli dovolit, platit ten nájem, případně nebo si vůbec pořídit byt. V podstatě naše hnutí tím, že se vlastně uvolní ta kapacita milionů lidí vlastně do jiných činností, to znamená, že budou součástí, řekněme, tvorby hmotných statků, ne, že budou vyjídat vlastně ten koláč, tak vlastně dokážeme přes ten 3D fond, který je po vzoru norského fondu, vlastně vyplácet každému občanu ke konci roku 333 tisíc jako minimální částku na účet. Dokonce do důchodu ty lidi můžou odcházet v 50 letech s 65 tisíci důchodu. Takže máme na to ty peníze mít podle vás budou, rozumím. Já jenom necháme zareagovat pana Malečka, protože tam byla na něj ta reakce na to, že chce vyhnat ty úředníky z těch bytů a ti úředníci nebudou mít kde bydlet. Přeci to je nesmysl. My mluvíme o tom, že úředník má svůj kancelář, do který jezdí a svůj byt zůstává, tam jako ho nikdo nevyhání. A co když je to byt, který získal díky tomu, že dělá úředníka někde a dostal takový služební byt, a když potom ho z toho místa tomu zrušíte, tak kam potom ten člověk půjde? Já si myslím, že byty se nikomu neruší. My mluvíme o úřednících, o tom statutu toho úřadu, třeba obce, města, magistráty a tak dále. Ano, máme. A samozřejmě, že je nesmysl přeci, že by někdo vyháněl. Vemte si, že ten úředník jde ze svého bytu, a to je jedno, jak ho získal, jestli má svůj dokonce byt, nebo státní byt, nebo magistrátní byt, jde z toho bytu, jde do té práce. Pak se vrací zase do svého bytu. Já nemluvím o tom, že kohokoliv připravíme z úředníků o byt. Já mluvím o těch úřadech, o těch prostorách, které tady jsou a který je možno využít právě i některou přestavbou k bydlení. Samozřejmě můžou to být i pro přestárlí potom lidi, protože máme nedostatek, tady se hovoří i o nedostatku, řekněme, potom domovu důchodců a podobně. Pánové, pojďme se trochu posunout dál. Jako jasně, musíte tu hypotéku platit. Už o těch bytech diskutujeme dlouho. Pane Malečku, co jste chtěl říct krátce, prosím? Jenom k tomu, že se tady pořád několik desetiletí bavíme o tom, že tady byly nějaké politické strany hnutí, které tady řešily nájemní bydlení pro maminky v nouzi a tak dále. To nikdo nevyřešil. Volby 2025. Spor o místa na středních školách v Praze a ve středních Čechách je při každých přijímačkách velmi vyostřený. Oba regiony mají víc dětí než míst na těch oblíbených školách. Středočeši diskutují s Prahou, že by mohli společně postavit na okraji Prahy středoškolský kampus pro tisíce žáků. Libore Malečku, vyřešil by takový kampus na okraji Prahy přetlak středoškoláků? Myslím si, že určitě ne, a spíše třeba zaměřit se zase na to, nebýt pragocentrický a říci celorepublikově. Včera jsem četl, že by chtěli snad na Karlovarskou vysokou školu a tak dále. Já si myslím, že centralizovat
všechno do Prahy zase, obrácení školství, všechno zatěžovat, tedy dopravu, zatěžovat... No ne, to by bylo na kraji Prahy ten kampus, například v Letňanech padl návrh. Dovedu si představit, že lidi z Karlovarska, z jižních Čech přejíždějí a pojedou skrz tu Prahu prostě a k čemu to vede vlastně? No k tomu, že se to stáhne na jedno místo, tisíce středoškoláků, že se uvolní ten tlak, kdy je víc dětí než škol v centru Prahy. To mi přijde jako za socialismu, když se dělali takový ty mega, já nevím, taletníky, mega kravíny. Já si to nemyslím, že je to správně. Nelíbí se vám tento nápad? Ne. Tím standardní česká maturita. Chcete zareagovat a půjdeme dál? Chci zareagovat, protože velikým problémem je taky, kdo to bude stavět. Nemáme řemeslníky, nemáme učňáky, nejsou učiliště. A tady se furt chrlí prostě lidi, kteří pak nakonec nenajdou práci. Proč to teda platíme? Proč je ten systém nastavený tak, že kdysi tady rozhodla, já nevím, Evropská unie o tom, že je třeba, aby jsme tady měli nějaký poměr a vysokoškolsky vzdělaných a podobně lidí a s maturitama a nakonec vidíme, kdo vlastně to bude všechno stavět, kdo to bude udržovat. Jako ta otázka si myslím, že je na místě. Prahu a Středočeský kraj sužují přeplněné hlavní železniční tratě. Jak by měl stát postupovat, aby situaci co nejrychleji zlepšil? Libor Maleček. Jako hnutí občanů a podnikatelů tohle máme přesně také ve strategii, že vlastně dostat ze silnic, řekněme, tu přepravu na železnice. 100% nutný. Toto byla poslední předvolební debata na Rádiu Praha. Přejeme vám krásný víkend a záznamy všech debat najdete od pondělí na našem webu. Nashledanou. Volby 2025.